Tak vítám vás zpátky druhého dílu. No, skončili jsme na tom nejhorším místě v tomhle zápase, kdy budu muset porazit Mamoswine. Hnusný Pokémon, mně se nelíbí vzhledově, ale je silný jako prase. A to je Pokémon, který mě vždycky vyrasil snad 4 až 5 Pokémonů z celý party, když jsem bojoval poprvý. Tak mi držte palce, ať mě neporazí. Protože to je fakt hnusák s tím zemětřesením. A teoreticky, když si bude zvyšovat vyhejbání, tak tohle by mi to mělo taky dát. A je. Sakra, sakra. Slowkingu, teda musíš to zvládnout, protože jinak jsou všichni už slabí na to, na ty jeho útoky, to je čudu. Psychic. Nesmí tě porazit, nesmí. Ty to máš, to musíš zmáknout. Ne. Jo. Jako, jsem z toho na nervy a mi blbě jako v lize. Poraž ho. Ne. Sakra. To je, ono mi to dorazí, co? No jo, ani ho nemůžu uzdravit. No a teď je to už čudu dost. Tak za prvý ani neplatí elektrika. To je špatný, toho jsem se bál. Poraž, ne, teda neporaž, cmelu. Ne, vydrž to. Sakra, Mamoswine hnusnej. Hlavně ať ho neuzdraví. Nesmí ho uzdravit prostě, jinak jsem v čudu opravdu. Bože můj. Jak to říkám, je to v čudu. Co bych proti němu mohl použít, aby to sejmulo? Iron Tail. Ne. Tohle je hodně zlý. A doufám, že to bude efektivní a že mu to ubere dost. Ne. On se zvyšil Valtu o... Tu evasion, ať se netrefím. Sakra. A navíc, i kdybych obnovil Krobeta, tak na ní má zase Blizzard, což ho sejme. Pojď, jo, musíš. Jo! Tyjo. Díky, Steelixy. No. Tak ona to ještě zase tak lehký nebude, ale takže ten bude mít určitě surf a já budu zase v čudu. Ne, bude se potápět, já jsem... Já jsem v háji. Ne. Přežij to. Dobrý. Super. Už jsem se lek. No. No, jak říkám. No jasně, uzdravíš ho, respekt ocelovým, teda. Aha, tak koukám, že na to máš speciální metodu na to uzdravování. A ještě se hned zbudíš, ne? Automaticky. Pomocí Berry. Samozřejmě. No, dobrý.
Doufám, že to nebude furt dokola, nebo nakonec mě po 100 kolech ten zlikviduje ten Hail. A já dal zrovna Iron Tails. Musím to využít, dokud spí, ale bude moc útočit. Ale jo, dobrý. Zlikviduj ho. Dragon Pulsem. Cože? Ty bláho, ještě se umí útočit i ze spánku. To by tak hrálo. Ne. No, ho určitě uzdraví, co? Že jo? Já to věděl, že to bude těžký zápas tohle. Toho jsem se právě už od začátku strachoval. Hele, dobrý, on to ani platí. To ani nevím. Super, poslední útok, co jsem myslel, že bude nejhoršího sejmu. No tak teda, dobrý. Ale bylo to těžký. No a teda, přiznávám se, že z toho budu muset nějakou chvíli ještě zpamatovávat. Jako ledový typy, vždycky jsem k ním měl neutrální vztah, ale po tomhle boji opravdu je to něco. Ten Mamoswine je nejhorší Pokémon, co on měl. Naštěstí tentokrát se to docela zdařilo. Ale přiznám se, že už jsem měl během toho dostkrát obavu, jak to dopadne. No, tak jsem se plně uzdravil a příště si musíme dát zase něco lehčího, abych se dostal do těch kolejí. Tak se uvidíme příště. Loučím se.